Čus, takhle všechny se zdravím. Dneska bych se vám chtěl ukázat jednu takovou speciální sérii, u které se některé budete smát, někteří se nebudete smát. Začnete na leg pressu, jede se z toho opakování, tak jak jsem už jednou psal na Facebooku. Naložíte si 50 kg, to je taková základní váha. Uděláte 10 opakování, pak aniž byste položili zátěž, vám někdo přidá jakýkoliv kotouč a přidávejte prostě stejnou váhu ze všech stran. My budeme přidávat po každých 10 opakování 25 kg, takže vlastně dojedeme do 275 kg, což vlastně není ani žádná těžká váha, ale jede se z toho opakování, jak jsem říkal, vlastně se s 50. Někdy si to zkuste, opravdu to stojí za to, jo? Tak já teď to jdu vyzkoušet, jestli to odjedu nebo ne, nevím, ale budu se snažit, jo? Tak když tak mi držte palce, kdyby něco, tak plašte se mnou. Takže jedna. Deseta nama, je to ještě sranda. Pak se jdeme dál. Vydržíme, ještě není konec. Nepokládáme zátěž, jdeme dál. Další desítka před náma. Ještě kousíček vydržte a bude konec. Posledních 10, 275 a je konec. Hop. Takže další stovka za náma, ještě si hodíme 3 série a jdeme dál. Někdy si to zkuste, stojí to za to. Musi.